Točíš, já točím. A co chceš jako točit? Tak jsme jak Ty chudí lidi. Zájem. A kdyby jsme spadli, tak mám aspoň dokumentaci, že jsme spadli. Ty jsi ještě nebyla v Alpách? Byla? Jo. V kolik ti bylo? Teda v kolik ti bylo? Kolik ti bylo? Kde mám ležet? V Alpách jsme byli, když jsem byla malá. Nebo No, asi teď do mých 12 nebo 13 jsme jezdili každý rok do Alp. Aha, to jde, to si ještě pamatuješ. Ty vole, i v 7 si to pamatuju. Já jsem tam. Rozhoupejte trošku. To jsem vždycky dělal, že jsem sexoval s tou hošnejderovou a proti jezdili ty, ne druhý. No, to všechno. A co jiného tam chceš Můžeš mi dělat? říct, co natáčíš jako? Já natáčím výhled, čum ten rondel. Úplně nudnej. To je hnus. Počkej, teď se budeme míjet někde. Jo, tady. Budeme točit ty protější. Tam nikdo není. Ty mě se nechce stát moc tady. Tady tam nikdo není ani. To je jedno. Ty vole, tak to vepředu to je blbý. Že to pak, že jo? Ty vole. Že to je blbý, když je to vepředu, koukej, a když jdu dozadu, tak se to zhoupne na druhou stranu. Natáčíš čelo. Čau. Ty kokos, ono se to fakt hejbe. Ono se to, hej, my to můžeme rozhoupat. Nasvětne mě. Ty vole, to se mi našiknu. Ale... ne takhle. No já chci, aby za mnou bylo vidět město. No tak jako se snažím tě rozhoupat. No ne takhle. Už dělej. My tady jako profesionální osvětlení. Ty vole, to je hnusný město, koukej na to. Já potřebuji ještě jednu. Rychle. Kde bydlíš? Nevím. Ty vole, to nejdu. Víš, kde bydlím? No, to bych se tam se ptám před chvílí. Jdeš Tamhle. nahoru. Jak je tamhle takový to... Ten vysoký panelák, ty 3. Ne, taky to bílo-černý. No ty 3. No. Zatím je to bílo-černý. To už nevidím, to je daleko. Vždyť je to vedle toho. No, bílo-černý, no. No, a pak takhle... Ty vole.